tady pětkrát. Ale on tak blbě, že tam dáš jiný video, pej. Já že tady pouštíš záznam, ale nevím z čeho teda. Já nevím vidět ještě hůšný jezdola. On se to mění. Tam mi dospadnu. No, já nevím, jestli to, ale před hele, minimálně těch 20 metrů, co máš. Ale před chvílí byl krásný. Jo. Vždycky no. Spadne. Než začne hrát, tak zdou hrát. Ty huby, že? To je moc kdo to má. Jo. Takže bylo na hradě, jak to zvedl. Kdo Jovar usvědčil. Jsi tady na motocu nebo pěšky? Pěšky. Teď se rádně zeptám, čemu to vůbec natáčíme? Tak jsme jako věděli, jako kolik už jako hrajou, nebo... Nemusíš ani. Dobré, jak je? Dobré. Pomalu. Dobré. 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 Dobré
Jo, ale to je, ale on všechno vyjede, takže... Jo, jo, jo. Já měl v kurvených možnosti, které mám. Nož! No, mažu Olfogel a ten takový ty Hulteren, jo. Algifén. No, Ale ne, ale ne. Strčím. Natáčím, že jste mi to viděl. Jde, musí běhat. Ale pojď! Ty rady tvoje dáme, my máme. Oni to stejně nepozdou tak. No, dobrý zpracování. Já jsem právě přicházel k tomu vyhrou oboje včera, jak jsem viděl ty stíny. No, včera jsem koukal na Manchester United, hrál na Chelsea. 85. minutě Chelsea dala góla. 95. minutě vyrovnal Manchester United. Šla noha na nohu. On byl dřív na balónu. Ale ten skutečný byl dřív na balónu. Takže faul měl být obrácený. Odehraje balón. Vyská. Nic nedělá. Ten jen tak jako stojí. On to zjelá balón. Ty vole, prosím. Já tak on bych vyběžel dolů a revenu bych ho. Ty vidíš, když tam budeme dva, tak bude to krát rychlejší. Co? No nic. Tady je sklady. A dva revivujou jednoho. Tak je to třeba, tak je to dvakrát rychlejší než normálně. Fakt? Prošlo zbývej, ten. No, to první gol, to bylo hodně vrát. Mám to v žízeň. To je nevidí vzdálenost, jo. Ještě jsou blízko. Teď to otočil ten faul. Jo, tak nechce jít blíž k ním, jo, se jí bojí. Tady jsou domácí. Třeba tam můžeme jako vidět, co se stalo tam. Už se uprostřed a nevidíme tam ani tam. No, vidíš, když jsme čas. No, ale on to
skočil z Já si pojďte tuto klobásu, sumíte. Jo. Nechceš ještě koupit pití? Co? Nechceš ještě koupit pití? Jo. I pivo třeba. A ještě to koupím já. Ty nemáš žízeň, víš? Ne. Budeme bavit jasný. Chce bavit jasný. Chce bavit ale ještě 34 minut. My si to mohou na Hunsku udělali sami dělat. Ale jestli si kopíru. Ale já jsem včera vždycky přitáhl ještě. Prosím, dělám si náš stavku na to tak. Já ti pejde jenom brát. Jsem chudej student. No taky ty vole. Tak ty máš ještě, ty, co mám? Ještě ti dám, že peníze. Ještě jenom. Ještě ti dám 150, že jo? To dáš, jo? To se neboj, to dám. To si píš, že dám, ale takový nejsem, že já vracím peníze, když už jsem. Dobrý, vole, tu sobku, já ti vrátím 20 korun. Já ty peníze v sobě nemám, jestli na tvý mamaš přijde. No, však jo? Tak ty tam. No, tak jo, jako přijde to být pití, ale. Pojď maličko ještě pod balón, tak. Pojď, to je dobrý. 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 To
dobře. Co pití? Víš? Ne? Ne. Něco jakoby... No. No? Něco destilové. Pořádně kluci, dneska mám hlad. Já už platím. Učila biologii ti řekne, že taky nejsou tak špatný. Já jsem že tvé máma. Co? Já jsem že tvé máma. Není víza. Skoče jsi dělal prdel s Vojtou mámy, že jí... Cože? Jsi dělal prdel s Vojty, že jí pojedu mámu. Zpamatuju. Chvíli mi ty časy. Pak byl urážený kvůli tomu. Hodně urážený. Jdu hodně uražený. Dobře. Já se kvůli tomu nechtěl bavit. Dobře, Mára. S nikým. Zastřelat. Jak se asi má zastřelat vůbec? Fotbalový náš. Bulkuje celkem. Jo? Jak víš? To vidím, ale občas okrýmu se. Máš žil tu, takhle se jmenuje. No, vím. Tam celkem bulkuje, no. Jsem starý. Co? Jsem hodně starý asi. Proč? Se tvůj pojem bulkuje. To je takový to... No, pál. Jdeš to zní dát, jo, pál. Myslíš si, že nabíráš kila, schválně, aby si jako pak měl jako větší svaly. I takhle. Hezky. No tak on... Dobře. Děláme podle, že bulkuje, no. Je takový čaby teďka, no. Jo? Takový trochu víc, no. Jako má chvilku, jo, tak jemu to zbyt jako jednou. Hada! Nevadí, kluci, nevadí, jdeme! Musím svoda. Svoda jdem. Dobře, uteče. Ok, dobře. To měl ani já tady to. Simona se jmenuje. Len. Jsem tý dřív. Vím, jak se jmenuje. On byl to je Vojta, to je to nejhorší. On byl Vojta takový můj křan. A protože Vojta byl skoro u mého vztahu, co jsem měl. Takový Steve. Já bych si přebírat holky. Že? On měl jednu holku. A ona pak chtěla mě a tak mi bylo říct ne, že jo. Pak chtěl holku, tak chtěl taky mě. Tak jim bylo blbý říct ne. Asi nevím, že se sebou nebaví. Ale jakože chybí mi celkem Vojta. Ty naše píčoviny, co jsme dělali. A ne, Lojza je jako Vojta. Akorát, že Lojza je prostě dvoumetrový kokot. Mně bylo 13, že jo? Kolik je ty vole? 20. Až vlastně svůj tu nebavím 2 roky. No. Ty vole, jak? My jsme začali bavit skrz Fortnite, protože on dával... Ne, já jsem vlastně dal na storyčko, že někdo Fortnite, a on mi napsal. A od těch jsme se vlastně seznámili. Za 18 díky Fortniteu, chápeš to? Kdo mě říct, že má kamaráda z Fortniteu, ty vole. A když jsme dali kam první win, ty vole, to jsem zbořil, co je barák a on taky. Jsme kempili pekřový a čekali jsme, až barec projde. To byly tlaky, ty vole, měl se tady počítat, že jo, ve finu. Jsem rád, že na jedno času jsem to hrál, ty vole, nemám my. Je.
Ježiš. Pak mě vlastně přitáhlo k fotbalu. Vlastně on za to může, že jsem tady s tebou. Asi po tí Anglii, protože já si jako pak jdu 5. večer, v jednu, ve dvě, a pak mám jít, kde se jít pískat fotbal, to asi nedám. Už je to blbý, už to jde vidět. 21. Jsi k mám žízeň. Furt se bude hodat. Furt můžu ukrát. Jak říká Pája, udělej ho. Neuděláte, pojď, neuděláte. Udělej, kluci, dobře! On už tam lhal v ničem, už jde vidět celý hřiště skoro. No, jen tak. Hezky Rámec! Furt lepší jak proti tomu Litvínovi. Furt lepší jak proti tomu Litvínovi. To bylo tvojeno špatnýho. Proti tomu Litvínovi. Však celo. Jo, asi ten deště jsme měli. Dobře, nepůsob před sebe, jenom stačí. Dobře, Indro. Co mi tady na klobásu? Dobře, Indra. Ale to vyklepí, to vyklepá. Dobře, Jiříku! Takže já mám tu číslovku do Anglie, která se ztratila i v Praze. Mám do Anglie. Kde jste? Já mi pravila, že byla... Dobře! Byla s dětma v Praze a se ztratila v metru. S dětma jako se svýma dětma, nebo? S jejíma dětma. Se ztratila, a já si mám i do Anglie. Jestli mu to padalo, ty pacírovi. Jsem pak už jenom vyfotil. Tak budeš tady svoj toho listat, to je prostě lepší. Ale jak pojď toho prší, víš, já. To já hrám od kameru. To chci vidět, to je dobře, řekl buď se. Já nevím, to je blbé, že by běhal po tom hřišti. Že je tak blbé, že by běhal po tom hřišti. Na konci. Sorry lidi, mám maturitu z Educhemky. Můžeš jít maturitu z Educhemky? Vlastně mi jí dali, abych jako už tam nechodil se na tu školu. To plně stehne mám k tomu. Dobře. Hezký Filipe. Chybuj! Dobře! Jdi do brány, jdi! Pojď! Dobře! Hezký udělaný, dobře! Vezmeme! Ale
byl chytrý, tak to dal tady z první, když ten brak nebyl na penál. Nebo jsi nebyl bráně. Přitom druhý přezetí, když šel do toho. Pojď, jsme vyhrát! Ne, trochu bránu na první výčku. Je nedobě. Bylo se to radí tady o tady. 150 trenérů. Se podívej, skoval, že starý Gardě, kdo má hru na hoře. Intro, intro, zaber! Dobře. Bylo tělo! Co je? Žádný ruce tam nebyly nic! Ani loket nic, jenom tělo všechno. Tam toho je, no. Pojď, nech hrát! Osm. Dobře se jde. Má jiný tvar obyče, že? Ale nepustíme tu hru, jo? Pořád na mohla by být. Nechci nikoho, budu určitě. Jdeme do nohy, ale jak to má s kým dát?
Slejně se otočí, vole, a ne, aby vyskočil. On to pak dává na pare, na 70 metrů, vole, křížnej balon, vole, přes přes beky. Pojď to, pojď ven! Čas ani v jednom soubu. To je jako jasno. Už jenom přímo žádosti. Má tam Matouše, že jo, veterána, Lojzika, bratranca, Davida, dědu, ale ze školy, a dědu. Tu máme tři skupinu. A Aneta, Aneta šla dobrý člověk. Blbej, nebo? Blbej, hodně blbej. No. Chlapem, hoši, chlapem, ještě máme čas, pojďte, jdem! Naši třídní. Jo. No a akorát, že tam máme fotky, něco jakože... A ona vždycky na to Davida, že Davidku. To David tohle. Jo, to je David. Ale to bylo jako... Davide vypadá, že bude tak 40. Já říkám Matouš, že vypadá, že měl David. Nějaký skrdí práce, dvě rodiny. Jinak David prostě neplatil alimenty. Takže studovat. On je, David, ještě možná od 3 měsíce starší, jak já, no. A já mám taky kámo v Polžáka, který je mladší. A já mám kámo prostě plynovou. Jak Matouš. Ne, právě ne, jak svůj děda. Myslím si, že má kdo, je to berote, jako, víš co? Tak bych zase neviděl mě, tak bych pohodil. Ty vole, to je tam Nikola. Já mám prostě kámo plnovou. Má plnovou z kama skurvený krakonoč. Mě si vás to vidí žerou, ty mané. Mám prostě kámo, prostě jak krakonoč. Já mám na bradě TV dva mousy, bo. Taký polokotlety, bo. Nebo jsi prostě plnovou z kama v 15. Kde jste? Brána, volná, brána! Já si beru prý oba dva papíry dneska. Ne, on si bere, ani jeden si právě, že nebere. To jo, si musíte vyřítit na výsledek. Je tady něco vidět, chlapi? Ne, není právě. Ne. To je super, jo, ty jo. O to je to lepší, jo. To je jako, nevím, to s kamerou. Není kam. My nevíme, kde je míč. To je vtipný tohle. Musím se teda do školy. Co? Je to slyšet, proč? Proč musím se teda do školy? Ne. No, proč musím se teda do školy? Ne, no to jsem... Ne, myslím, že musím se teda do školy.
Já myslím, že máš nějaký důvod, proč? Znám tebe, si tam... Jako ty nemáš důvod, proč se ti tam nechce? Jako nechceš vybočovat z davu, jo, a jít do školy, jako já. No a půjdu do štaka, půjdu do štaka, budu to asi tak pěti. Tak to. Tak jo. Protože jsme, jsou asi čtyři školy v celém okrese, který jdou do školy. Ano. Že jako pochybuju, že tam někdo půjde do té školy. Přičemž to bude matikářka, pak ten blbec, co tady pobíhá, učí mě biologii. Tady pobíhá tvůj biologář, ne? Malej. Zelená mikina. Taková klasická mikina z Lidu. Hele, ale už Leša se rozjasňuje, ne, teďka? Jo, už jasně něco vidím, že kamera to nepobírá moc. Kamera pobírá, možná tak, jak je ta pětka, pokud už nevidíte, no. Na tady si, no. Tady hraje, Sas 30. Tady jo. To je se Nechanický. Tak jde, nevím vůbec. A má asi 1,60 m, no. Ten učitel. Nezamával mi zpátky. Na mě přijde, že se pak jako teďka, poslední minutu nějak rozjasňuje, nebo je tady, tam není vidět vůbec nic. Skoro, že šance došly. No, tam není ani vidět tabulka nic. Najdem nic. Tamhle to bude letěl. Tamhle je. Kolik je to? 9 minut. Co budeš dělat? Doma spát. Já zítra bych měl, protože já oprezentuju zítra. No i když bych mohl omylem přijít o 3 hodiny později, že bych se vedl němčině šikovně. Hele, no my stejně musíme k tomu k té doktorce v úterý s největší pravděpodobností, protože na pondělí já už nás neobjednám. Já mám v pondělí ranec. Já nás musím objednat aspoň ke Škramníkovi. A ona mi to nenapíše bez toho, že by se na tebe podívala. Já to teda zkusím, ale protože měla tu dovolenou, že? Takže já jí zavolám zítra. Škramíkovi. Protože Muhajová není. Ta je nezvěstná. Neměla na stránkách něco? No, měla. Že máme v případě akutních případů máme volat svého obvodního lékaře. Takže to uděláme takhle. Počítej s tím, že asi s největší pravděpodobností v úterý stejně nepůjdeš. A nebo, a tam si vlastně nemůžeš žít sám. Tam hráče ty vole na druhý vlně, ty vole na 16. No ty vole, to tu taky ve čtvrtek. Kata, co máš? Ve čtvrtek. No. Já jdu do práce, jo, já musím jít do práce, takže jako. No dobrý, takže ty máš ještě takhle svou, já teda zkusím tam zavolat ráno, ty Škramníkový, zeptám se, jestli tam můžeš jít sám. To by se mohl i v pondělí, ale silně pochybuju, že umím tohle. Kdy tam budeš volat? Zítra. No takže tam zítra je můj boc, ne? Jo, přesně. Tak jako budeš, kdybys tam mohl jít sám, tak si tam můžeš dojít, že jo? Ne, ale myslím, jako, že mě nevezme hnedka. On tady je celou dobu! To vezme. Hnedka ten den. To by tě vzala, ale já nemůžu ten den. To by v práci neprošlo. Jsme na úterý. Se máme dvě matiky, němčinu. Nemina. Vy jdete spíš za zvukem, ne? S tou kamerou. Jo. No spíš za tam, kde je víc lidí. Odhaduje víc, tak ne. Tam je to jako vyhodný. Tady asi není kostru, víš? Zvolí nevím, ne? Veselu, veselu! Jdeš sám? No tady mám... Ty vás toho se je povedli, že? Tu dceru hodně tady mám jeho. To je hrozný. Co? Ta dcera se říkala jako výrazem. Takže jo, dobrý. Tady máš odpověď. A ty bych nešel, Ondro. Když jsi nastrát mámu a to, tak můžu říct. Jsi nastrát spíš já.
Vidíš, jaký mi to prostě bylo. Prostě pojedeš se. Mami. No takhle, ona je hodná Mila, já jsem jí 4 roky učila. Dobrá taky není, ale dneska je po tatínku. Já se mi tát nechci. A. Už jenom tak jde, mama. To, že tě mama učila, jdeme se chodit na ruskou. No a tak. Takže. Pojď mu to dostanou, Filipe. Je prostě tvůj táta. Pojď mu dá, kladně. Základky. Druhou! Procházkovou s Brantou. Ježiš! Dada. A teď máme. Jdeme, bož, jdem. Maminko. To by ještě třeba žákla, která tě šikanovala, že jo, takovou dobu. Co mu kdyby třeba, že to bylo žákla, že ahoj, já jsem prostě jmenová máma. Ty když prostě říkáš, kam říkáš, paníčo, jako mami, verčo. A hlavně si vem, že ve škole, jak jsi říkal. Odražený balón, někdo pohlídá! Já jsem to měl jednoduchý, já jsem tátu řekl tátu, ale... Jo? Já jsem dal slova, jsem řekl prostě... Já jsem týkal. Jak to bylo ve střed písemkách vůbec? Co? Písemky? To je normálně, kámo. Měš je odečítal body. Jak to? Já bych ze mě prdel. Víš, to nebo tak, že ti třeba řekl jako otázkem za tam bude? Ne, co? Proč? Ne. Ne, prostě to nikdo myslí vůbec. Co se hrání na dějak už je přesně nulakrát. Jo, já jednu. To když mi řekla, že mi bude zkoušet. Většinou to bylo tak, že já jsem seděl já, ten Tomáš, Matouš, a ještě někdo tam seděl. Ty se radil ve čtyřce, takže to u Ačka, u dvojky. Popsal to. Jak šla Tomášova škola? Tomášova škola. Jako měl dobrý známky, propadá. Lahunce. Hodně. Lahunce. To je co? Zabijáka. Ne, on má. Se měl odezát herbář. On kouří to má. Jo. Že jo? My se měl odezát herbář, ten neodezdal. To je jako povinný pro klasifikaci. Pak máš čtyřku z té srovnávačky, to jsem psal. Což má asi jako 50% jako víš co, hodnotu. Máme faul, jdeme! Počkej! No hodně. Připrav to, Máro! No takže zde lidi jako Lehon se propadá. Řekl bych, že mu leci zachraňu prd, protože vedle něj sedím. Řekl bych, co pověl popisat. Co si budem, jakoby já propadám jenom z matiky. A z kriminologie mám takovou čtyřku. Z čeho? Kriminologie. To je pičové, Ondro. To máš ještě ne? Takže to je několik vat, který ty musíš mít ten název, takže víš, co myslím. Máš jo... Jak jsem říkal? Hlavní název, jak se říká hlavní název? Stručný, nebo jak se říká? Na učení. S tím máš, jakože to, že jo? Máš třeba... Jak to říct, ty? Tvoj var brankář. Hej! Offside! To byl offside! Hej! Tam nebyli dva hráči! Offside byl! To byl brankář! 44. Jeden hráč, tam byl jeden hráč. Ale hráč, ale gólman nebyl. Hej, to bylo offside! To byl gólman, ale nemůže, tohle poslední v tu chvíli. Ale byl jeden hráč! Gólman byl pryč! Zvládní zase. Ty se nemůže platit! Gólman byl přednou, to bylo vše prase. Gólman byl pryč! Gólman byl pryč! Gólman byl pryč!
Tam musí být dva hráči! Hej! Doma to nebyl, ne? Asi ne. No, to je offside, protože by tam třeba, že psychologie zabývá, že jo, nějakou vědou a tak dál. Odborní názvy, tam máš odborní názvy. A pak k tomu... Psychologie, věda, věda o duši, protože psychologie... O duši, věda, o duši mi zdravě v ty kravny. Tady poučujete lidi o fotbale, ty vole, neznáte pravidla! Ale už mi je celkem teplo, takže jsem začal celkem malý na fotbal. My jsme tu před koncem, ty vole. Nic, ale pomohlo to. Ale to celkem jedno, jo. Je to nejhorší. Ty kameru to nejde vidět. Měl jsi to tam, že ten úhel. To nešlo vidět vůbec, tady vidíš jenom tady tu sedmičku. I tu sedmičku tam nevidím. A já si vole. A my do pič. Přesně kvůli tomu to nahráváme. Takže se to dožijem. No potěšku, ty vole, že nemáme skoro nic. Ale proč ta kamera 20 minut stojí? Nestojí. Vy to natáčíš. Jak si kleknu? Chceš ho modlit? Asi jdem, ne, Ondro? Ne, ale musíme dotočit. Vlogí se. Vy už se střídaj. Ty máš prda. Tvoje kluci, už je konec. Hele, Ondráško, slyšel jsi tady nějaký nový slova? Vypadí, vole. Dobrý výkon, Tome. Tady nějaký nový slova, který nezná. Mějte se hezky. Já se tam úplně všetrnou prdou. Dělej, já ten nebyl. A u sklo to celkom, už není špinavá ta mikina, to je dobře. To kde je? Kdo? Jara. Maturito. Edu Chemko. Hm?